trotilo. Lejte mal jsem vám odprávila, tu kejmáte dva čajčka, jsem vám teď zkuchala. A je méta čajka. Já mítím čajče, kde je. Já méto mám rád, já. Já si vím, že to jsem dva. Já kapaj tohle, hajda. I růžce je. Kaj. Fikus. To vám mal Julien mě unese u písárno, tu kejde. Hajda, majda. Já. Pojď vanno. Čaj? A tohle blokem skregra samou. Hordáva nad párna hostá brzka močvírska. Fikusár chudíčov.